posadit, posadit, zasadit. Krásně. Koukej doprava, stála správně. Jestli jsi kudové, nedávíš tu dopředu. Spálej, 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 spálej. Spálej. Koukej doleva. Škorně. Tolik nelehej na krk, jinak je to moc dobrý, jo? A jdem rovně, levá na hlavu dolů. Spála, Meliško, spála, Meliško. Dobře, a kavalečka bílá, dívej se doprava. Upájáte. Jo, hotovo, máš splněno dneska. Hodný, pojďte rovnitř. Asi dá jedno kolečko na ty kobylce, můžete opracovávat, jo?